Už vím, jak se to má udělat a samozřejmě bych to na to asi těžko přicházel, protože to není tak jednoduchý. Jak to vypadá? Protože Zodiac Room, respektive Zodiac, znamená zvěrokruh. A ty nápisy na těch cedulích jsou jednotlivý znamení na zvěrokruhu. A má se šlapat na ty desky podle toho, jak ty znamení jdou na zvěrokruhu za sebou. Takže když mě nic neřekne slovo zodiak, že nevím, že je to zvěrokruh, tak potom těžko, a ještě k tomu nevím, že ty věci, na ty nápisy na těch cedulích jsou znamení, tak těžko asi něco vymyslím, že jo. Takže to je jedna věc, tenhle bude pro ten klíč. Tak pak musím mít vlevo nahoře na první místo. Takže to je tudy. Nestepuj tam a ještě ke všemu je nejhorší. Ježíši, on šel zpátky. Já musím chodit po jednom, jinak jak chodím tuhle velitelskou nohou, tak oni jdou oba. Tak znova. Jdi sem. Babiš, jdi tam třeba taky. No, ještě jsem chtěl říct, že když já na to stoupnu správně, tak kdo tam půjde, Zeman třeba. Tak ono se vizuálně nic nestane, takže to vypadá furt stejně, jako že se nic nestalo. A přitom ten teleport už tam není teď. Teďka můžu projít. Tak. Takže o to je to složitější. Takže já nepůjdu tou nohou, kterou chodí všichni, co jsou poblíž, ale půjdu takhle sám. Počkat, ještě tohle, Babišem takhle slezu radši, aby to tady nedělalo bordel. Budu chodit jedním člověkem a v každé místnosti nechám vždycky jednoho, aby byl klid. Tak, takže ty jdi sem. Jsem říkal na druhý místo, že jo? Ne, na první. Takže na první sem vlezeš. A Zeman ti půjde pomoct. Ježišmarja, Zemane, ty... Teď Zeman šel pro prachy. Ono je blbý, že když si tady někoho označím, tak tady nevidím, koho mám označený. Ono, takže jinak. No teď třeba nevím vůbec, koho mám označený. Musím... To je tenhle. Nic, načtu si to znova, protože zbytečně tady blbnu nějakou dobu a získávám větší a větší hlad. Že načtu si to. Vemu Zemana, ať se v tom vyznám. Zeman je vlevo, tak bude vlevo. Už neumí chodit ani rovně. Tak, s kým je tady? Ale tady nechci teďka bejt. Teď chci bejt. Napravo v prostředku se dvouma lidma. Načtu si to. Napravo je se dvouma lidma v prostředku. Zatím je tady jenom Babiš. Bělobrádek je tam. Jsou úplně přeházený. Tak to budu muset prostě... Nebudu je přeházovat. Nic nebude. Prostě půjdete takhle, jak jste tady a hotovo. A jestli si to ještě jednou spletu, tak uvidíte. Tak. Stoupni. Dobrý. Bělobrádek je vlevo. Klaus je vpravo. Babiš je vpravo. Zeman jde pro klíč. Na Zemana nešahat. Tak, stoupni si sem mimo teleport. Tak.
teď musím na druhou stranu na první, kde už je Bělobrádek. Tak tam pošlu Klauze. Tak. Se nemůže nic stát. Kromě zaseknutí u dveří se nemůže nic stát. Tak ještě jedny dveře tě čekají. Stoupni si k němu. Tak, Zeman jde pro klíč. Takže popojde zase o kousek. Dobrý. Co dál? Trojka vpravo na konci. Takže Klaus jde doprava na konec. Klasicky se zasekne u dveří, to bez toho by to nešlo. Doprava na konec. Klasy. A u něj je Babiš, ten půjde taky doprava na konec. Tak. Zeman popojde. Dál, to je štyrka, raz, dva, tři, čtyři, dva. To je vpravo dole, takže ty ne, na ten Klaus půjde úplně dolů. Takhle, Babiš půjde za ním. Zeman popojde. Tak a dál, to je pětka, vlevo uprostřed. To je Bělobrádek, půjde doprostřed a Klaus půjde k němu, protože chybí jeden člověk. Zasekne se u dveří, ano, to splnil. Projde a jde k němu. Vlak. Zeman popojde. A poslední je Vokus nahoru. Babiš ne. Bělobrádek půjde nahoru. Klaus půjde taky nahoru. A Zeman jde pro klíč. To jsem přesně věděl, že tam pošlu toho jediného, který má plný inventář. Ale má málo jídla, takže rovnou může sežrat něco, že jo, jabko. A kolik má chleba? Chleba má taky hodně. Tak. Seber si laskavě tu sekeru, co jsi tam zahodil. Uložím si to. Vemu si. Já si nevemu ani louč. Jo, vemu, ale já to udělám totiž takhle. Tady mám jednu louč, tu vysaju. Zahodím a vemu si tuhle. Má to samý plusy. Tak, teď si to uložím. Teďka se teleportnu, že jo, tady mě to teleportne hned za chvíli. Teď, tak. A teďka se všema můžu jít zase zpátky. Tak, už jsem zase v akci. Tak, kdo nám to chybí? Babiš sám prošel dveřma, no ne. Za to tady se zase všichni zaseknou, že? Ano. Tak, vlezli ven ze dveří, to je úkol hodnej toho, abych si to uložil. Tak tady musím tady vylíst ze dveří. A tam byl někde ten klíč. Teda ten zámek na klíč, jo. Mám takový dojem. Něco leží. To je pochodeň.
teď musím projít celou tuhle. Jestli jdu dobře teda. Že tady v té odbočce nic nebylo. Mám takový dojem. Tak tam nejdu ani se podívat. Půjdu rovnou na konec. Na konci bude něco na ten... na ten klíč. Dej si ho do ruky rovnou. Jsi připravený. Nemá se to dát do té studny. Padej dolů. Tady není nic. Tak kde jsem to sakra ten klíč viděl? Teda ten zámek, sakra furt klíč. Takže já si to načtu. Já vím, teď já jdu úplně blbě. Tady je to za tou místností zodiakální. Nic neřeknou, nebo že před chvílí tam byli a všichni čtyři jdou jak pak a tam, kam jim ukážu, místo aby řekli, ne, ten zámek je jinde. Ale jak to, že tady chodí tenhle ten, ježiš, chodí tady. Klauzi zabij ho, vypadá, že je hodnej. Au, moc hodnej není. Asi budeš drhat. Zdrhej! Zemane, zabij ho. Zemane, ty jsi nabustěnej, máš jeho nejvíc. Sejmi ho, parchanta. Prdni mu jí. On mu... To si děláte srandu? Nabustěnej Zeman, který nemá hlad, má sílu. A ještě je naklofanej tady ten. Ono to zabije. Proč ne? Proč by ho neměl zabít? Co když ho obejdu, nechám ho tam? Nebo na něj pošlu oba zase najednou, to bude asi... možná i lepší. Tady si to uložím. Pošlu na něj oba. Oni se blbě posílají oba, no Zeman ještě není doléčený. Blbě posílají oba, protože pošlu jednoho a ten do něj začne grybat a než stínu druhýho, tak je ten první mrtvej. Tak kde seš ty? Zafačovaný. Hamla. Takže pošlu Klauze, protože ten má víc životnosti. Sice je slabší, ale pošlu a hned tam pošlu Zemana. Tak jako, nemyslíte vážně tohleto? Jsem si ani nevšiml, kolik Klauzovi ubral na první ránu, ale úplně něco nereálného. Já ho obejdu, já ho nebudu zabít. Musel bych zase Babišem na dálku do něj a pak teprve Klauze a Zemana. Jestli půjde obejít, tak ho obejdu. Jo. Aha, tam musím hodit ten klíč. Nestihnu, že rychle a za roh, on nebude umět za roh. Co je tohleto? Není to páka na zavření dveří. Sakra. Zpátky pojď. Teď jsem totiž něco viděl. Co se, co to je? Cedule? Čti? Potřebuju tři přání, jo. Potřebuju tři přání, co zase je. No já si to tady uložím, protože jsem Ježíši hád. Klauzi. No, tak ty si vem sekeru. Zabij ho! Mrtvej. Ani mi neubral. Zázrak. Uložit. Takový úspěch. Tak kdo tady má nejméně věcí v inventáři?
2, 2. Babiš má toho nejméně. Tak ať si sebere peníze. Minule je naházel do té kašny. Co to je? Silver, on vypadal jako nějaký trošku do žluta. Ale ještě tam je něco. Bírej. Jo, aha, to jsou asi ty prachy, co jsem naházel do té kašny. Tak, tady něco leží, to je svitek. V něm něco bude. Fireball. Ale on zahodil zase teďka ty prachy, takže Klauzi, vem si prachy. Nebo nezahodil. To ještě pobral, dobrý. Tak tady si to uložím a nejdřív se tady porozlínu kolem, co se tady děje. To je nějaká cedule, ale na tu zatím nekoukám. Tím to tady oběhnu. Tady světlo. Jo, tady to jsem viděl ze zhora, co se tady píše. Stůj tady, obětuj se. Mám nějaký oběti. Něco, že nemám mít. To už jsem někde viděl, to, že nemám no position. Jak to tady bylo? Possessions. A znamenalo to, že nic nemám mít. Takže asi budu muset být bez věcí. A tady už asi nic nebude, že? No, takže tady nic není. Tak, teď prozkoumám, co je tady. Ale to je něco růžovýho. To je asi jenom pozadí. Sebrat to nejde. Zabít to nejde. A když si stoupnu sem, tak se stane co? Ježišmarja. Au. Počkej, ono mě to tam portlo mezi tři hady. Ale je tam teleport někam. Tam skočím ještě jednou. Tak a rychle skočím do teleportu, co to, kam mě to hodí. Kam mě to hodilo? Někam do známa nebo do neznáma? Padá, že do neznáma. Jsem někde, kde jsem nebyl. Dělej do teleportu. Tak jsem v neznámu, tak to tady ještě prozkoumám, no. Jako přes hady, že bych někam měl jít, to je divný. Ale tady zase teleport. Co pak je za ním? Za ním je něco přes cestu. Tři díry. Tam nejdu. Radši skočím do toho teleportu tady. Mě hodí zase k těm hadům, že jo? Ne. Mě hodilo k ceduli. Pošli nějaký vhodný dárek pro ohnivýho boha. Takže hoď fireball. Jinými slovy. Kam to vede sem? Jo, sem to nevede nikam, protože je zavřeno. Tam tady nějaká cihla ve zdi, tu zmáčknu. A tím odevřu dáme ten teleport. Počkat. Zmáčkni. Odevře se teleport a hned zmizí. Tak tady to bude nějaký komplikovanější. Teď skočím do díry. No, takže odsaď už se nedostanu. Zajímavé. No a když teda, ještě jsem to neprozkoumal tam dole. Tady skočím k hadům. Tady skočím do teleportu.
Tady půjdu doleva nahoru. To nikam nepovede, mám takový dojem. A tam něco je? Že mi tam něco leželo? Tohle asi reaguje na světlo, očkat. Já nemám pochodeň. Co je tohleto? Kuře? Dobře. A tady? Chleba, dobrý, tak tady aspoň jídlo. Tak ještě se podívám sem doprava dolů. A ještě zjistit, co je tady to na zdi a co to dělá. No já se sem nepodívám, když nemám světlo, takže se musím se světlem někdo. Hele, ten tohle už to zabíjí. Ten rovnou něco sežere, ale teď to žrát nemusí, ale já mu to stejně dám, protože si to stejně za chvíli načtu znova. Bělobrádek, Klaus je tady ještě, má pochodeň, nemá, Zeman má. Zeman má pochodeň, tak půjde. Tak, skoč tam. Teď skoč do teleportu. Ne! Ježiš, oni ho zabili. Tak já si to načtu a skočím tam s Bělobrádkem. No. Jsou nějaký zlí hadi. Ne, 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 nechte mě, a ono to nejde, protože... Běžel je hezky seřazený v řadě a já jsem je nemohl oběhnout. Dobrý, tak a teďka musím dolů. Tak a tady přes ty tlačítka, když přejdu, bych nespadl do děury. Nahoru, dolů. A proč jsou tam zrovna tlačítka, že tam mohla být normální zem? Je to nějaký dlouhý. Sakra, kam to vede? Nechtějí, abych tam spadnul prostě. To jsem zvědavý, co bude na konci. To bude aspoň klíč nebo něco. Už se to blíží. Tak, jsem na konci a tady je... Tady se dá projít. Tady není červená čára, ale projít se tam nedá. To je asi proto, že u zdi to tlačítko a ono to tam... Had! Ono to tam ruší tu červenou čáru. Ona tady stejně není žádná zeď, takže to je jedno. Co to je? Takový prostředí obrovský. Se tady proskoumat. A tady jsou dveře. Tady je děura na prachy. Mám nějaký prachy. A mám dva silvery a jeden kopr. Tam zkusím prdnout. Tak jsem si to nevzal. To bude na goldy. Už to vidím. No tak každopádně na tyhle to není. No. Takže je to určitě na goldy. Já se ještě projdu tady nahoru. To je druhá díra na peníze. Třetí díra na peníze. A cedule, která říká Lucky Dip 3 gold. No. Že mi to něco hodí, když tam hodím 3 goldy. Tak ještě se podívám tady nahoru. To je k tomu hadovi doufám, že... Počkat, had, schválně si jde zabít. Určitě ne. Že tam to byl škorpion, ten šel. Ale já to určitě nepůjde. Já ho nechci sbírat. Když ale korunou se nedá stejně útočit. Sakra, vem si do ruky něco, co se dá použít, tak. Ale jde zaměřit. Tak já spáchám sebevraždu. Protože tady stejně už nic není. No. Tak to by bylo. No takže je to ještě rozlehlý a
docela komplikovaný, tak uvidím příště, jak se s tím vypořádám.